Ahoj Englishekři, já jsem Market a vítám vás v další epizodě z naší série Plete se. Tentokrát se mrkneme na dvojici slov want a won't, která se nejvíc plete především začátečníkům, ale i pokročilejší studenti v tom mají občas guláš. Takže pojďme si říct, jaký je rozdíl mezi want a won't a jak je rozlišit, jak si je neplést a jak je používat správně. OK, want a won't. Tahle dvě slovíčka se velmi podobně píší, velmi podobně se vyslovují, ale významem a použitím by se nemohly lišit víc. Takže pojďme si je porovnat. Nejdřív začneme s tím want. To je to jednodušší. Čte se want, něco jako od Foglara, velký want, akorát na začátku vyslovíte anglické dvojité V. Want. No a tohle slovíčko je klasicky obyčejné plnovýznamové sloveso. To znamená, že má význam samo o sobě a tím významem je chtít. Je to sloveso jako třeba eat, jíst, nebo walk, chodit, procházet se, nebo třeba drink, read a další slovesa. Obyčejné klasické sloveso, které má význam samo o sobě. Pojďme si dát pár příkladů. I want it. Já to chci. I want to help. Já chci pomoci. She wants it. Ona to chce. She wants to help. Ona chce pomoci. Tohle sloveso můžete použít i v minulém čase. She wanted it. Ona to chtěla. I wanted to help. Já jsem chtěl pomoci. No a když chcete utvořit otázku nebo zápor, musíte si pomoci pomocným slovesem, protože ta plnovýznamová slovesa jako want, eat, drink, sleep si sama tu otázku a zápor nedokáží vytvořit, potřebují pomoc. Takže když se chcete třeba zeptat, chceš tam jít? Do you want to go there? Do you want to go there? No a odpovídáte, já nechci tam jít? I don't want to go there. A to stejné v minulém čase. Did you want to go there? Chtěl jsi tam jít? Já jsem tam nechtěl jít. I didn't want to go there. Takže to je to want, chtít. Čili vyslovuje se want, znamená chtít, je to plnovýznamové sloveso, má význam samo o sobě a při záporu a otázce si musíte pomoci pomocným slovesem. Do, don't, does, doesn't, did, didn't. Naproti tomu won't se píše dvojité V, O, N, apostrof T, což vám napovídá, že je to zkrácený tvar něčeho, že? A čte se nebo vyslovuje se trošku jinak, tak jakoby kulatěj. Won't, když to přeženu. Won't. Takže pojďme si to porovnat. Want a won't. Want, won't. Takže výslovnost je trošku jiná, způsob, jakým se tahle dvě slovíčka píšou, je taky trošku jiný. A význam je velice jiný, protože won't není plnovýznamové sloveso, nemá význam samo o sobě. Je to jak modální sloveso, tak i sloveso pomocné v jednom. Prakticky to znamená, že k němu musíte připojit nějaké jiné sloveso, aby mělo význam. A konkrétně to won't vám vytváří zápor v budoucím čase. Čili je to záporný tvar od modálního slovesa will. Will not je zkráceně won't. Takže je to zkrácenina od will not, won't a vytváří vám zápor v budoucím čase. Takže won't. Co to znamená, že je to pomocné sloveso? Pomocné sloveso znamená, že to sloveso pomáhá vytvářet nějaký gramatický čas, nějaký zápor v tom čase nebo otázku v tom čase, čili pomáhá vytvářet nějaký určitý tvar nebo určitý čas gramatický. No a modální sloveso to znamená, že nějak modifikuje význam jiného slovesa. V tomhle případě k nějakému slovesu přidává budoucí čas. Takže won't. Vytváří zápor v budoucím čase. A dejme si pár příkladů. A třeba I won't do it.
Já to neudělám. She won't go there. Ona tam nepůjde. We won't help you. My vám nepomůžeme. They won't call you. Oni ti nezavolají. Takže tady vidíte ten základní rozdíl mezi těma dvěma slovíčky. Won't, won't ve výslovnosti a v typu toho slovesa. Won't je plnovýznamové sloveso, má význam samo o sobě. Won't je sloveso, které k sobě musí mít nějaké jiné sloveso, aby mělo nějaký význam. Want znamená chtít něco udělat a won't vytváří zápor u budoucího času. Want můžete použít v jakémkoliv čase se vám zachce. Won't má jenom prostě tady tuhle jednu funkci. Zápor u budoucího času. Pojďme si teď porovnat want a won't ve větách. Jak poznat, které je které? Když vám řeknu větu I want to go a I won't go, jaký mezi nimi cítíte rozdíl? První rozdíl je samozřejmě významový. I want to go. Já chci jít. I won't go. Já nepůjdu. Čili want má ten význam chtít a won't vám vytváří zápor u budoucího času. Takže to je ten první rozdíl. Druhý rozdíl je gramatický. Všimněte si, že po want, když následuje další sloveso, tak je pojí mosteček to. I want to go. She wants to help. We wanted to watch a film. My jsme se chtěli dívat na film. Nebo they didn't want to help us. Oni nám nechtěli pomoci. Takže to want, když ho pojí jiné sloveso, tak to jde přes mosteček to. Kdežto, když máme to won't, tak jsem říkala, že je to modální sloveso. No a modální slovesa mají svá vlastní pravidla. Jedním z těch pravidel je, že když po nich následuje sloveso, není tam žádný mosteček to, a to sloveso je vždycky v základním tvaru bez koncovky, v takovém tom infinitivu. Takže I won't go, já nepůjdu. We won't read a book, nebudeme číst knihu. She won't help you, ona vám nepomůže. We won't watch a film. Nebudeme se koukat na film. Takže rozdíl je i gramatický. Want to do something, won't do something. Všimněte si taky, že to won't se nijak nemění. To má pořád ten stejný tvar pro všechny osoby. Když toto want můžete ohýbat do všech různých tvarů, může tam být koncovka s, wants, a u třetí osoby jednotného čísla, on, ona, ono. A může mít i koncovku at, wanted, v minulém čase. Takže to je ten gramatický rozdíl. Takže tady máte odpověď na to, jak poznat, které z nich je které. Následuje pak mosteček to, pak je to chtít, want. Nenásleduje mosteček to a rovnou sloveso, potom je to ten budoucí čas záporu, won't. Takhle je rozlišíte, plus samozřejmě ještě kontext. Kontext je velmi důležitý. No a když vy sami používáte tady ty want nebo won't, tak pozor na to, abyste neřekli úplný opak, než chcete. Přeložte mi teďka větu, chci ti pomoci. Jednoduchá věta, I want to help you. I want to help you. Kdybyste ale si to spletli, a místo toho řekli I won't help you, kdybyste zapomněli na ten mosteček to, tak rodilý mluvčí vám bude rozumět úplný opak. Bude si myslet, že říkáte já ti nepomůžu. I won't help you. Takže pozor na to. Want s mostečkem to. Want to do something. Won't bez mostečku to. Won't do something. Čili chci něco udělat. I want to do something. I won't do something, neudělám to. To je ten základní rozdíl mezi want a won't. Tak jo, Englishhackři, máte otázky? Pište tady dolů do komentářů, ráda odpovím. Tohle si taky můžete procvičovat na Memrise, odkaz zase tady dole pod komentáři pod videem. No a nezapomeňte taky mrknout na článek k videu, najdete tam všechno tohle vypsané. A to je ode mě všechno, moc díky za sledování. A budu moc ráda za to, když mi třeba napíšete nějaký komentář. Mějte se hezky
Učte se anglicky efektivně a zábavně a já se budu těšit zase někdy příště. See you soon!